Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Melodrama s Natašou Golovou v hlavní roli. Příběh o tom, jak moc mění charakter člověka. Nebo půvabnou komedii o návštěvě svérázného cizince. Bezdětná, Případ Barnabáš Kos, a nebo Konec starých časů. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.